Vítám tě u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, co je to affiliate marketing. Jednoduše řečeno, je to způsob, jak si můžeš vydělat online tím, že doporučuješ produkty anebo služby jiných firm. Za každou úspěšnou objednávku potom dostaneš provizi, která je většinou v procentech, ale záleží na podmínkách konkrétní firmy. Nejlepší na tom je, že nemusíš mít vlastní produkt, řešit sklad, zákaznickou podporu ani logistiku. Tvým jediným úkolem je přivést zákazníky, což můžeš udělat hned několika různými způsoby. Nejčastěji se to dělá přes sociální sítě nebo blogy. Ale jakou strategii zvolíš, už je na tobě. Samozřejmě by to mělo být vždycky v souladu s GDPR a podmínkami dané firmy. Princip je vlastně jednoduchý. Přihlásíš se do affiliate programu, dostaneš unikátní odkaz a když přes ně někdo nakoupí, systém to zaznamená a ty dostaneš provizi. Affiliate marketing teda může být dobrým zdrojem příjmu. Ale pozor, není to žádná kouzelná hůlka na rychlé zbohatnutí. Vyžaduje to právě tu strategii, kvalitní obsah a hlavně budování důvěry. Lidi nikdy nenakoupí jen proto, že jim něco ukážeš. Musíš jim přinést hodnotu, pomoct s rozhodnutím a ukázat, proč je daný produkt nebo služba užitečná. Takže ať už jsi bloger, influencer nebo prostě někdo, kdo rád sdílí užitečný tipy, affiliate marketing ti může otevřít nové možnosti výdělku. A jsme u konce. Pokud se ti video líbilo, dej like a sleduj mě pro další tipy a rady ze světa online marketingu.